Česko stále drtí vysoké ceny potravin, které jsou navíc často nekvalitní nebo dokonce plesnivé, a my na to dál budeme upozorňovat. Každý den nám do redakce posíláte stovky podnětů a fotografií odpudivých potravin, které nacházíte v regálech obchodů. A víc už nám řekne tvář projektu na vaší straně kolega Jan Zálužský. Dobrý večer. Ani dnes nemohu začít jinak než poděkováním, a to opět vám, našim divákům, za to, že nám zasíláte podněty na vadné potraviny a také, že vám záleží na tom, co a za kolik jíte. Pojďme rovnou na to. Začneme v brněnských Bohunicích. Divačka zakoupila takovouto plesnivou nivu. Podle lékařů konzumace síru v takovémto stavu může způsobit otravu jídlem nebo přinejmenším žaludeční potíže. Pojďme dál. V Havířově zákazníci pořídili tyto mandarinky. Plíseň byla podle divačky i na ostatních kusech ovoce. I v tomto případě hrozí po konzumaci střevní potíže. Další fotografie je z Prahy, konkrétně z Budějovické. Vidíte s kažinou petržel, dobrou maximálně tak na kompost. Na závěr něco pro strojní mechaniky. Na fotografii vidíte vrut, který si divačka v Liberci zapíchla do horního patra úst. Nevšimla si, že byl zapečený v knedlíku, který se zakoupila. Paní nám pravost fotografie později doložila. My jsme tyto fotografie a další vytiskli a přinesli je poslancům. Vy se teď podívejte na jejich reakce. A kdo jiný než ministr zemědělství by měl vidět, jaké ovoce a zelenina se v Česku prodává, tak jdeme rovnou za ním. Pomeranče také z jednoho řetězce, jahody také od našeho diváka, meruňky, cuketa, rajčata, brambory, které asi by člověk už ani nechtěl pozřít. Máme tady chléb. Děkuji za to, že se televize Nova zapojila aktivně za zlepšení kvality prodeje, kvality potravin. Prostě tyto příklady, to je špatně. Předáme to potravinářské inspekci, která přijme rázná opatření. A my pokračujeme dál. Vaše fotografie a podněty na závadné potraviny, které nám posíláte, jsme si vytiskli a odvezli přímo poslancům do poslanecké sněmovny. Koupil byste si takovéto papriky, koupil byste si třeba salát, kde je saranče? To by si přece nekoupil nikdo. A myslím, že i tahle pozornost, i ta, kterou tomu věnujete vy, může taky přispět k tomu, že i zákazníci, lidi budou taky dávat větší pozor na to, co si vybírají. Popravdě řečeno, když selže stát, no tak nezbývá nic jiného, než aby pomohla média. Tohle lidi napříč Českou republikou vidí v regálech. Co tomu říkáte? SPD dlouhodobě kritizuje, že se Česká republika stává odpadkovým košem Evropské unie. Ty nadnárodní řetězce nám tady posílají druhořadé potraviny. Já považuji za drzost vlastně, že tohle se vůbec v těch obchodech objevuje. A vy, když vyburcujete ty lidi, tak výsledkem má být, ne že si nekoupím tenhle pomeranč, ale že do toho obchodu prostě nepůjdu. Jak vidíte, hledy se pohnuly a díky vašim podnětům a naší práci v terénu je jasné, že kvalita a ceny potravin v Česku jsou nyní tématem číslo jedna a vláda se chystá podrobit kvalitu a ceny potravin přísným kontrolám. Vytvoříme mezirezortní pracovní skupinu, která se bude tomuto problému intenzivně věnovat. A i já vám mohu slíbit, že i my budeme dál na vaší straně. Jan Zálužský, Televize Nova. Plesnivé okurky, uvadlý salát nebo nahnilé banány. Překvapila vás v obchodech nekvalitní zelenina a ovoce? Pošlete nám fotky a videa na zprávy@nova.cz. Jsme na vaší straně. Kvůli vysokým cenám teď mají lidé mnohem větší zájem o obchody, které mají v nabídce druhou jakost potravin. Je to většinou zboží, které drahé supermarkety odmítají prodávat, protože má třeba neobvyklý tvar nebo jinou barvu a jeho cena je kvůli tomu mnohem nižší. Tohle je jarní cibulka, dva různé svazky, jeden z nich ale supermarkety odmítají prodávat. Zkuste na nich na první pohled najít rozdíl. Ten nejvýraznější je cena. Jeden svazek je za 3 koruny, druhý za 19. Zeptali jsme se přímo lidí, jestli poznají rozdíl, a zase tak jednoznačné to nebylo. Tady bych neviděl žádný rozdíl. Možná ty kořínky a tady jsou zaschlý, ale jinak asi v tom chuťově asi na to nemá žádný vliv. Který z těch svazků je první a který druhá? Já bych řekla, že ani jedna, ale možná tohle by měla být první. Podle čeho soudíte? Podle velikosti. Jelikož bych ji použil jenom do míchaných vajíček na ranní snídani, tak
bych si klidně koupil. První jakost nesmí mít žádnou anomálii, musí mít barvu, kterou od kupovaného zboží očekáváte, a často se řeší i taková banalita jako líbivý tvar. Od druhé jakosti už se takové vlastnosti neočekávají. Samozřejmě, tohle je druhá jakost, je tady rozdíl, je tady kosmetická vada. Na šlupce máte flíčky. Někde se najde nějaký flek, někdy je to trošku promáčklý. Jo, je to prostě jakoby vytříděný zboží. Lidi to rozeberou, chtějí další. Jo, a nešáhnou třeba na ty 100%, protože ten rapidní rozdíl tam je. Druhá jakost, to je zase, si myslím já, že to je, když je to tam třeba trošičku nahnilý, jo, nebo prasklej banán, nebo takovýhle věci, no. Ta druhá jakost tam může být například jako na bramborech, například i flíček, ale vezmu si to. Že je o potraviny s nižší jakostí velký zájem, potvrzuje i to, že některé velké řetězce je prodávají v takzvaných bedínkách nebo taškách a většinou jsou okamžitě vyprodané. Martin Kočárek, Televize Nova.